minutovou prezentaci představí pan náměstek Víco, náměstek pro vzdělávání, sekci vzdělávací. A jenom bych vám chtěla říct, že co se týká té prezentace, kterou uvidíte, plus takové stručné manažerské shrnutí kariérního řádu, tak všichni, co tady jste, obdržíte elektronicky, abyste si mohli potom v klidu v podstatě ty myšlenky uspořádat a samozřejmě budeme rádi, když třeba elektronicky nám dáte nějakou zpětnou vazbu, kde případně odhalíte, že by mohla být nějaká neplecha. Takže vám moc děkuji za pozornost prozatím. Děkuji. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Tak já bych jenom v rychlosti doplnil pár faktů, které se týkají zavádění kariérního řádu. Ten je tedy zaveden v novele zákona o pedagogických pracovnících. Ještě abych nebyla nezdvořilá jako ministryně. Abych nebyla nezdvořilá jako ministryně, abych respektovala, že kromě toho, že mě samozřejmě ovládáte vy jako učitelé a učitelky, tak ještě mě sleduje Poslanecká sněmovna, tak jenom chci přivítat předsedu školského výboru Senátu Parlamentu České republiky, pana kolegu Papouška, a také poslance Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, kolegu Miholu. Děkuji, že se k nám připojili a budou bedlivě jako zákonodárci naslouchat vašim námětům. Takže obsahem novely zákona o pedagogických pracovnících jsou kariérní stupně, adaptační období, atestační řízení, standard učitele, specializované činnosti, tedy nově zaváděné specializované činnosti a také změny v odměňování pedagogických pracovníků. Začínající učitel, tedy učitel v kariérním systému 1, je učitel od vzniku pracovního poměru, to znamená poprvé nastoupí do pracovního poměru k právnické osobě vykonávající činnost školy, tedy vztahuje se i na školy soukromé a církevní. Až tedy do úspěšného absolvování atestačního řízení pro druhý kariérní stupeň vykonává vzdělávací a výchovnou činnost pod metodickým vedením uvádějícího učitele, který průběžně a pravidelně hodnotí s učitelem jeho pedagogickou činnost, metodicky ho vede a seznamuje s podmínkami provozu školy a její dokumentací. Pro začínajícího učitele je tedy vytvořeno takové prostředí a podpora, která mu poskytne to, aby získal potřebné kompetence pro vstup do KS2. To znamená, škola má povinnost poskytovat začínajícímu učiteli vícezdrojovou podporu. My zajišťujeme, jak už bylo řečeno, z ministerstva finanční prostředky na to, aby škole mohli pomáhat fakultní tutoři, učitelé, odborníci z jiných škol a také, aby učitel se mohl vzdělávat v dalším vzdělávání pedagogických pracovníků a pro uvádějícího učitele máme stanoven příplatek 3 000 korun. Atestační řízení pro druhý kariérní stupeň. V tomto atestačním řízení se ověřuje dosažení profesních kompetencí v jednotlivých oblastech vymezených standardem učitele, který je tedy pro příslušný kariérní stupeň. Atestační řízení má formu pohovoru. Před atestační komisí u KS2 je komise složena ze 3 členů, a to je ředitel školy, zkušený učitel na kariérním stupni 2 z téže školy a externí osoba, tedy fakultní tutor, školní inspektor nebo další odborník. A má tedy ten další odborník pomoci objektivizovat rozhodnutí atestační komise, aby to tedy nebylo záležitostí jenom ředitele školy. Pokud získá ten kariérní stupeň 2, ihned učitel postupuje do vyššího platového stupně a pokud bude neúspěšný, má také možnost opakovat to atestační řízení po jednom
Samostatný učitel v KS2 vykonává komplexní vzdělávací činnost a výchovnou činnost samostatně, je zařazen do 12. platové třídy a, jak už bylo naznačeno na začátku, má ty možnosti další cesty a jednou z cest je, že může vykonávat specializované činnosti. Podmínkou je ale absolvovat specializační studium v rozsahu 250 hodin, nebo může směřovat k výkonu činnosti vedoucího pedagogického pracovníka, anebo se dál může rozvíjet profesně a směřovat tedy ke kariérnímu stupni 3 a platí to, že postupuje v platových stupnicích podle praxe. To atestační řízení pro třetí kariérní stupeň už má složení komise, která je 5členná. Jmenování této komise už je v rukou Ministerstva školství, realizovat ty atestační komise nebo to hodnocení u atestačních komisí bude Národní institut dalšího vzdělávání. A členem té komise bude ředitel školy, od které je učitel, školní inspektor, zástupce školy připravující učitele, učitel na KS3, pokud budou, pokud ne, bude to odborník a dál odborník z odborné praxe, tedy z té oblasti vzdělávání, ve které působí učitel. Do KS3 se může přihlásit po 7 letech v KS2, tedy v tom kariérním stupni 2, a podat si přihlášku tedy může sám učitel. Jeho povinností je pouze oznámit tuto skutečnost řediteli školy. To znamená, je to svobodná volba učitele, zdali vstoupí do toho atestačního, nebo bude se ucházet o atestaci a vstoupí do kariérního stupně 3. Tady já se omlouvám, ale jenom si tady všimněte to, co Václav přednáší, to je to řádné období, jo, 7 let. Kdežto ti kolegové, tak je to teď napsáno, kteří 1. září 2017 mají 10 let praxe, jo, 10 a víc let praxe, nebo 15 let a víc praxe, tak tohle 7leté období budou mít kráceno jedni o 3 a jedni o 4 roky. Jo? Takže vlastně první učitelé se budou moct vlastně hlásit do toho stupně teď v tom přechodném období už po 3 nebo po 4 letech. Tak jenom to doplňuji. Takže si podá přihlášku do získání stupně KS3 a rok se na ní připravuje na to atestační řízení s tím, že je podmínka v zákoně, že školní inspekce nebo školní inspektor musí vykonat tohoto učitele minimálně 4 hospitace. Získá tedy status vynikajícího učitele, už se nepočítá, že by se někdy dále dělali nějaké atestační řízení. Je to učitel, který se vykazuje tedy nadstandardní kvalitou a výsledky a především my vidíme jeho pomoc v podpoře i ostatních učitelů v rámci školy. Jak už říkala paní ministryně, bude mu náležet i příplatek, ten je ve výši 3 000 korun plus 2 000 korun získá posunem v platovém stupni, to znamená, když to řeknu jednoduše, přičtou se mu ta praxe a on postoupí do vyššího platového stupně a tím získá těch 5 000 korun, o kterých bylo hovořeno. A samozřejmě, jak znáte platovou stupnici, my vytvoříme i poslední platový stupeň pro učitele, kteří budou v KS3, tak aby na konci neskončili všichni stejně, ale ještě pro ty, kteří budou mít KS3, bude další platový stupeň, ten poslední na 32. To jenom to vysvětluje, kdyby se někdo potom ptal. Pak samozřejmě pro nás je důležité vytvořit standard učitele, tedy to, podle čeho se učitelé budou hodnotit, zda získali své kompetence. Ten standard učitele nebo ty základní teze budou publikovány ve vyhlášce. To, co je důležité, jsou 3 základní oblasti, a to je oblast osobního profesního rozvoje učitele, která se bude se hodnotit oblast vlastní pedagogické činnosti a oblast spolupráce a podílu na rozvoji školy. Tyto profesní kompetence tedy budou obsahem, v té obecné rovině budou obsahem vyhlášky a dál budou tyto profesní kompetence konkretizovány takzvanými indikátory, to znamená tak, aby se zjistilo nebo se mohlo říct, ten učitel splnil ty profesní kompetence či nikoliv.
a ty indikátory budou dál tedy rozpracovány, nebo ty profesní kompetence budou rozpracovány těch indikátorů. Bude obsahovat nějaké metodický pokyn ministerstva školství. A jak jsem říkal, ty standardy učitele budou pro každý kariérní stupeň zvlášť a budou gradovat, to znamená, ta náročnost se bude tím vyšší stupněm zvyšovat. Tady je jenom přehled specializovaných činností, které už máme dnes, ale říkali jsme, že se zavádíme nové a chceme také výchovné poradenství zařadit jako specializovanou činnost. Vidíte tam v tom prvním sloupci podmínku, to znamená tak, aby učitel, krom toho, že musí absolvovat tedy těch 250 hodin DNPP, tak je i tam podmínka, na jakém kariérním stupni musí být. A také tam máme to, že těmto lidem, kteří budou vykonávat tuto specializovanou činnost, budeme snižovat jejich přímou vzdělávací činnost. Nově usilujeme o to, nebo snažíme se o to, máme záměr, aby současný preventista sociálních děl také měl snížený úvazek, obecně to mají výchovní poradci. A samozřejmě počítáme s tím, že další ty pozice, které sebou nesou přímou práci s lidmi, aby také byly snížený úvazek. Ve školách, jak už paní ministryně říkala, školy budou sestavovat, ředitel bude sestavovat plán pedagogického rozvoje školy. Pro učitele bude osobní plán profesního rozvoje, který má dvě části, jedna je povinná, stanoví tedy ředitel školy a vychází právě z toho plánu pedagogického rozvoje školy a ta fakultativní, tedy tam si bude učitel po dohodě s ředitelem stanovovat své osobní rozvojové cíle, které by chtěl dosáhnout, tak, aby samozřejmě, a musí to být tedy po dohodě s ředitelem, aby mu ředitel umožnil tyto cíle realizovat, to znamená třeba se zúčastní nějakého dalšího vzdělávání či dalších aktivit a předpokládá se, že bude probíhat pravidelné hodnocení zřejmě po 2 letech, tak jak učitel naplňuje cíle, které byly v osobním plánu profesního rozvoje a účinnost počítáme tohoto opatření od 1.9. až v roce 2018, aby školy měly dost času se připravit. Tady už byly uvedeny ty příklady, počítáme s odpočtem pro lidi, kteří mají pedagogickou praxi delší než 15 let, tak s odpočtem let, kteří mají 10 až 15 a pak tedy ostatní nabíhají, jak už jsem říkal, do toho 7letého období KS2, tedy kteří mají už 10 let. A jenom poznámku k tomu prvnímu kariérnímu stupni, do toho prvního kariérního stupeň budou zařazeni od 1. září 2017 všichni tedy nově nastupující a ti, kteří mají délku praxe menší než 1 rok. A ti, co mají více než 1 rok, taky bude započítán už 1 rok toho adaptačního období. Pro podporu nebo na podporu implementace kariérního řádu máme